Milé kolegyně a kolegové v katechetické službě, začnu citací z listu papeže Františka. Zdáli se někdy, že nám Bůh nepomáhá, neznamená to, že nás opustil, ale že důvěřuje nám a tomu, co dokážeme vymyslet, vynalézt, vyřešit. Ať jsou nám tyto slova povzbuzením i v této nelehké době. Myslíme na vás modlitbách a těšíme se na viděnou. Důvěřujme Bohu, On věří nám. Milé rodiny, milí přátelé, rád bych vám za nás, za všechny z Centra pro rodinu a také jménem našich rodin popřál, aby byl pro nás pro všechny tento rok rokem úsměvů, nadějí a radosti. Děkujeme vám za vaši přízeň a těšíme se na vás. Milá mládeži, současná doba nám sebrala jistoty, řád, plány, spolča i scholy, dokonce i akce na vesmír. Využijme však tento čas k osobnímu růstu. Naučme se třeba něco nového. Udělejme to, co už dlouho odkládáme. Snažme se udělat něco pro bližní, ale i sami pro sebe. A nezapomínejme na modlitbu, abychom, až se jednou ohlédneme zpět, byli spokojeni s tím, jak jsme tento čas prožili. Myslím na vás a držím vám palce. Přátelé, papež František nám vzkazuje, abychom ani v seniorském věku neodkládali vesla do loďky, ale pluli životem aktivně dál. A to je, myslím, i velké pozbuzení do dnešních dnů, abychom pluli dál v často rozbouřených vodách. Ne sami, ale společně na jedné lodi a svědomím, že Bůh je nám na blízku. A tak vám přeji hodně sil, naděje, zdraví a těším se na setkání s vámi. Přátelé, chtěli jsme vám těmito vstupy říci, že na vás myslíme. A v téhle chvíli vám chci požehnat, vám rodinám, vám katechetům, vám mládeži, seniorům, vám nemocným, vám, kteří se staráte o druhé, tak vám opravdu chci požehnat. Na přímluvu Panny Marie, svatého Josefa, požehnej vás všemohoucí Otec i Syn i Duch Svatý.